Na úvod vlastně, protože to téma se zdá být trošku vzdáleno udržitelnému rozvoji, tak já to chci uvést jenom do takových souvislostí toho, co vlastně tato společnost pro trvale udržitelný život nebo její členové a příznivci očekává od webináře o vzdělávání. Takže vlastně chci propojit vzdělávání pro udržitelný rozvoj s tím, co tady budeme nazývat vzděláváním pro budoucnost. Pokud se podíváte na definice trvale udržitelného rozvoje, tak už od roku 1987 je tato definice těsně spojena s dokumentem Naše společná budoucnost, kde vlastně Gro Harlem Brundtlandová zdůrazňuje nároky nebo práva budoucích generací, to znamená těch, kteří teprve nějakým způsobem ten svět budou obývat, až my tady nebudeme. Toto hledisko budoucnosti se potom v těch dalších dokumentech spíše prohlubuje, protože od roku 1992, kdy vlastně vznikla Agenda 21, která velmi podrobně popisuje stav životního prostředí i sociální problémy a vlastně potřeby světa, který by měl být udržitelný, tak postupně se dochází k tomu, že tu budoucnost je třeba koncipovat v podstatě trošku jinak. Nemůže to být prodloužením současného stavu, protože ten současný stav, když ho budeme stále více rozvíjet, tak je zkrátka neudržitelný, vede k přesycení planety odpady a k vyčerpání zdrojů a vlastně ta budoucnost, na to musíme pohlížet trošku jiným způsobem a nemůžeme ji odvozovat z toho, co tady je. A ten proces potom přes světový summit v Johannesburgu v roce 2002 až k tomu dalšímu Rio plus 20 v roce 2012 se mu začalo říkat the future we want, budoucnost, kterou chceme. Ten název nejenom odráží to hledisko budoucnosti, ale hlavně odráží to, že je to budoucnost, kterou si mají představovat lidé nebo společenské skupiny, kterou vlastně není možné nějakým způsobem nadizajnovat, není možné ji vědecky předpovědět a uskutečňovat na nějakých čistě racionálních principech. Je to prostě hodnotově, normativně založená představa budoucnosti, kterou potom lidi budou mít taky nějakou vůli nebo energii naplňovat. Výsledkem těchto procesů, které vyvrcholily v roce 2012, ale potom ještě dále pokračovaly, je formulace cílu udržitelného rozvoje. V rámci těchto cílů nás zajímá ten cíl číslo 4, kvalitní vzdělávání, a jeho podcíl 4.7, které je vzdělávání pro udržitelnost. A teď jak je vzdělávání pro udržitelnost vlastně definované? Daniela Tilbury s Ingrid Millou už v roce 2009 se snažili zobecnit hlavní principy vzdělávání pro udržitelnost. A je vidět, že mezi těmi principy, kromě kritického myšlení, systémového myšlení, které jsou takovými přirozenými základy toho, čemu my říkáme vzdělávání pro udržitelnost nebo environmentální vzdělávání, tak je tam velmi silné hledisko budoucnosti. Tento typ vzdělávání hodně akcentuje hodnoty, má normativní povahu a vlastně i ta vize budoucnosti je něco, o čem se tam hodně hovoří. V přípravě na takzvanou dekádu vzdělávání pro udržitelný rozvoj, která začínala v roce 2004, tak už v roce 2002 UNESCO vytvořilo program, který se jmenuje Teaching and Learning for Sustainable Future. Byl to vlastně
online soubor textů, které se týkaly různých témat. A velmi velký důraz byl právě na ten rozměr budoucnosti. Já jsem v té době vlastně začínala studovat taky doktorská studia a zdálo se mi, že to je tak skvělý, že to stojí za přeložení. V podstatě velké části z toho jsem přeložila, je to teďka publikované v naší elektronické encyklopedii NVWiki, takže se tam něco o tom můžete dočíst. A vlastně součástí tohoto programu jsou tady ty principy, které zde vidíte. Říká, nebo autoři upozorňují na to, že budoucnost není něco, co vlastně o čem něco je možné vědět. Není to předmět, který bychom se mohli naučit jako další školní vědomosti, ale musíme o něm se naučit právě přemýšlet, protože to musíme teprve si dokázat představit na základě svých hodnot nebo i přání, vytvořit určitou vizi budoucnosti a teprve potom ji vlastně můžeme nějakým způsobem uskutečňovat. Takže pokud tuto myšlenku překlopíme do kontextu vzdělávacího, tak je možné si stanovit určité konkrétní vzdělávací cíle, rozpoznat důležitost perspektiv budoucnosti, zkoumat očekávání, aspirace o budoucnosti, analyzovat své osobní názory a podobně. To jsou všechno velice důležité koncepty, které vlastně tento typ vzdělávání by měl v sobě nést. Tady ještě ukážu takovou trošku, vypadá to složitě, ale je to vlastně způsob, jakým Evropská hospodářská komise OSN už v roce 2011 koncipovala kompetence jakožto vzdělávací cíle a ona je rozdělila tady do těch dimenzí, kde velký důraz se klade kromě znalostní domény právě na behaviorální doménu, sociální a emocionální doménu a velmi důležitým aspektem je právě předvídání budoucnosti, které má vést k tomu, že se náš pohled na to, co by měla společnost, jak by měla vypadat, nějakým způsobem promění. Čili tam je ten transformativní rozměr. No a nakonec ještě, jak se hovoří o budoucnosti v českém kurikulu. Já neměla jsem čas podrobně to analyzovat, našla jsem si o tom nějaké materiály a zdá se mi, že právě český vzdělávací systém tomu aspektu budoucnosti nevěnuje dostatečnou pozornost. Tady Ondřej Štefl, který zakládal síť škol z CIO, tak třeba mluví o tom, že školství chce hlavně udržet současný stav, nemá tendenci k nějaké vnitřní proměně, ale zároveň ani tu budoucnost vlastně nepředává, nebo to myšlení budoucnosti nepředává těm příštím generacím. A pokud se podíváme na to, jak je koncipováno průřezové téma environmentální výchova, protože vzdělávání pro udržitelnost nebo pro udržitelný rozvoj v českém kurikulu přítomno není, tak tam se hovoří o tom, že tento typ nebo toto téma umožňuje sledovat a uvědomovat si dynamicky se vyvíjející vztahy mezi člověkem a prostředím při přímém poznávání časových hledisek. Jo? Takže i tady se vlastně hovoří o poznávání těch hledisek. Nehovoří se o tom, že by člověk měl nějakým způsobem ta hlediska sám utvářet nebo aktivně k ním přispívat a dokázat tedy vlastně měnit i to prostředí, v kterým žije a ty zvyklosti, které právě vedou k tomu neudržitelnému stavu. Takže současně s tím, že se domníváme, že tedy budoucnost je velmi důležitou součástí vzdělávání k udržitelnosti, tak nějakým způsobem se snažíme reagovat na to, že v tom českém vzdělávání tato dimenze poměrně významně chybí. Já v tuto chvíli skončím. Kdyby
byl ještě čas na konci, tak můžu potom ukázat ještě další části své prezentace, ale myslím si, že máme tak zajímavé panelisty, že předám slovo v tuto chvíli.